Pane Bože, cítím se neuvěřitelně. Jsem tak volná a lehká. Jak to, že už necítím v těle žádnou bolest? Kam se všechna poděla? Proč to vypadá, jako by se moje okolí ode mě vzdalovalo? Ale já se nebojím. Jak to, že se nebojím? Kam zmizel všechen můj strach? Vždyť já už ani ten strach nemůžu najít. To jsou některé z myšlenek, které mě napadaly, když se mnou spěchali do nemocnice. Svět kolem mě začal vypadat snově a já cítila, jak mě opouští vědomí a já sklouzávám hlouběji a hlouběji do kómatu. Orgány mi začaly vypovídat službu. Podlehla jsem rakovině, která mi poslední 4 roky pustošila, požírala tělo. Bylo 2. února 2006. To datum se mi navždy vrylo do paměti jako den, kdy jsem zemřela. Ačkoliv jsem byla v bezvědomí, zřetelně jsem si uvědomovala všechno, co se kolem mě děje, včetně pocitu naléhavosti a obrovského rozčílení příbuzných, kteří mě rychle odvážili do nemocnice. Když jsme dorazili a lékařka na onkologii mě uviděla, ve tváři se jí objevilo zděšení. Srdce vaší ženy sice pořád ještě bije, řekla mému manželovi Denimu, ale ona už tu ve skutečnosti není. Už ji nemůžeme zachránit. Je pozdě. O kom to ta doktorka mluví? Divila jsem se. Nikdy v životě jsem se necítila líp. A proč máma a Denny vypadají tak vyděšeně? Mami, prosím tě, nepláč. Co se stalo? Pláčíš kvůli mně? Nepláč. Já jsem v pořádku, opravdu. Maminko, je mi dobře. Myslela jsem, že to říkám nahlas, ale nic ze mě nevycházelo. Neměla jsem žádný hlas. Chtěla jsem mámu obejmout, utěšit ji a ujistit ji, že jsem v pořádku, ale nemohla jsem pochopit, proč mi to nejde. Proč mé fyzické tělo nespolupracuje. Proč tady jen tak ležím bezvládně a bez života, když jediné, co chci, je obejmout maminku a milovaného muže a ubezpečit je, že je mi dobře a že už mě nic nebolí. Podívej, Denny, můžu se pohybovat bez vozíku. To je úžasný pocit. A už nejsem připojená na kyslíkovou bombu. Dýchání už není tak strašně namáhavé a léze na kůži mi zmizely. Už nemokvají a nebolí. Po 4 letech agónie jsem konečně uzdravená. Prosím, musí přece existovat ještě něco, co můžete udělat. Naléhali Denny a moje maminka úpěnlivě. Je to jen otázka hodin, odporovala lékařka. Proč k nám váš lékař neposlal dřív? Orgány uší selhávají, proto upadla do kómatu. Nevydrží do rána. Žádáte po nás nemožné. Ať bychom jí teď dali cokoliv, všechno by bylo pro její tělo toxické a smrtelné, protože jí nefungují orgány. To je sice možné, trval na svém Denny, ale já to nevzdám. Ležela jsem tam, manžel svíral mou bezvládnou ruku a já jsem v jeho hlase cítila směs sklíčenosti a bezmoci. Víc než co jiného jsem mu chtěla ulevit v jeho utrpení. Chtěla jsem, aby věděl, jak báječně se cítím, ale nebyla jsem schopna mu to sdělit. Neposlouchej tu doktorku Denny, prosím, neposlouchej ji. Proč to říká? Já jsem pořád tady a je mi dobře. Líp než dobře, vlastně se cítím skvěle. Nechápala jsem, proč to tak je, ale zažívala jsem všechno, čím všichni ostatní procházeli. Členové, rodiny i lékaři. Cítila jsem jejich strach, úzkost, bezmoc a zoufalství. Jakoby jejich pocity byly mé. Jakobych se stala jimi. Cítím tvou bolest, miláčku, cítím všechny tvé emoce. Prosím, neplač pro mě a řekni mámě, ať pro mě taky nepláče. Prosím, řekni jí to. Začala jsem se emocionálně napojovat na to drama kolem, jenže zároveň jsem cítila, že mě něco táhne pryč, jako kdyby to byl ještě nějaký větší obraz, významnější plán, který se začal vyjevovat. Cítila jsem, jak se od oné scény odpoutávám a pomalu jsem si uvědomovala, že všechno je dokonalé a vyvíjí se to podle plánu, kterým je daleko větší tapiserie života,
v níž se všechna vlákna navzájem prolínají. A tehdy jsem si začala uvědomovat, že opravdu umírám. Ach, já umírám, takové to tedy je. Představovala jsem si to úplně jinak. Cítím se nádherně v klidu a míru a cítím se konečně zdravá. A potom jsem pochopila, že i když mé fyzické tělo přestává žít, v té mnohem větší tapisérii života je i nadále všechno dokonalé, protože nikdy doopravdy nezemřeme. Pořád jsem si zcela jasně uvědomovala každý detail, který se přede mnou odvíjel, když lékaři odvážili mé téměř již neživé tělo na jednotku intenzivní péče. Hemžili se všude kolem mě, v rozčílení mě napojovali na přístroje a strkali do mě nejrůznější jehly a hadičky. Necítila jsem k tomu ochablému tělu na nemocničním lůžku nic, jako kdyby nebylo moje. Vypadalo příliš malé a bezvýznamné na to, aby se k němu mohlo vázat vše, co jsem prožívala. Já jsem se cítila svobodně, uvolněně a velkolepě. Všechna bolest, všechen smutek a žal, všechno bylo pryč. Vůbec nic mě netížilo a já jsem si nevzpomínala, že bych se takhle už někdy předtím cítila. Potom jsem měla pocit, že jsem zahrnována něčím, co mohu popsat jedině jako čistou, bezpodmínečnou lásku. Ale dokonce ani slovo láska není dost výstižné. Byla to jakási hluboká péče a starostlivost. Nic podobného jsem nikdy předtím nezažila. Přesahovalo to veškeré fyzické podoby lásky, které si dovedeme představit, a bylo to bezpodmínečné, bylo to moje, bez ohledu na to, co jsem kdy v životě udělala. Abych si to zasloužila, nemusela jsem nic dělat ani se chovat nějakým určitým způsobem. Tahle láska tu byla pro mě, bez ohledu na cokoliv. Cítila jsem se, jako bych se v té energii celá koupala, jako bych se jí celá obnovovala a díky tomu jsem měla dojem, že tam patřím, jako bych konečně po všech letech námahy, bolesti, úzkosti a strachu dorazila k cíli. Jako bych konečně došla domů. Čím víc jsem se rozpínala, tím méně neobvyklé mi připadalo nacházet se v tomto zázračném stavu. Vlastně jsem si vůbec neuvědomovala, že by to bylo něco neobvyklého. V tu chvíli mi to přišlo naprosto přirozené. I nadále jsem plně vnímala jednotlivosti všech procedur, které se mnou prováděly, zatímco pro okolní svět se zdálo, že jsem v kómatu. Cítila jsem, jak se rozšiřuji čím dál více a vzdaluji se svému fyzickému okolí. Jako bych už nadále nebyla omezovaná hranicemi času a prostoru, a dále se rozprostírala a zabírala stále větší rozlohu vědomí. Měla jsem pocit osvobození, pocit svobody, jaký jsem předtím ve fyzickém světě nikdy nezažila. Mohu to popsat jen jako kombinaci radosti, hojně přizdobené jásotem a štěstím. Vyvěralo to z pocitu vyproštění se z nemocného a umírajícího těla, z pocitu radostného osvobození od vší té bolesti, kterou mi nemoc způsobovala. Jak jsem se hlouběji a hlouběji nořila do tohoto jiného světa a rozpínala se ven, stávala se vším a všemi, cítila jsem, jak pomalu mizí veškeré emoční připoutání k mým milovaným a okolí. Všechno jsem to nechávala odejít. Fyzická bitva, kterou jsem tak dlouho vedla s nemocí, mě konečně pustila ze svých spárů a já jsem zakusila nádherný zážitek osvobození. Neměla jsem pocit, že jsem někde jinde, spíš jako bych se probudila. Možná jsem konečně procitla ze zlého snu. Má duše si konečně uvědomovala svou opravdovou velkolepost. A tím uvědoměním se rozšiřovala mimo mé tělo a celý fyzický svět. Rozšiřovala se dál a dál směrem ven, až obsáhla nejen tuto existenci, ale šířila se i do jiného světa, mimo tento čas a prostor, a zároveň ho v sobě zahrnovala. Láska, radost, extáze a posvátná úcta mě naplňovaly, protékaly mnou a celou mě zachvacovaly.
Byla jsem obklopená takovou záplavou lásky, že jsem ani netušila, že něco takového existuje. Cítila jsem se svobodnější a živější než kdy předtím. Již jsem se zmínila, že jsem najednou věděla věci, u kterých fyzicky nebylo možné, abych je věděla. Například jsem slyšela, o čem mluvili lékaři s mými blízkými, ať stáli daleko od mého nemocničního lůžka. Ta záplava pocitů, to byl svět sám pro sebe a neexistují slova, která by je dokázala vyjádřit. Pocit dokonalé, čisté a bezpodmínečné lásky se nepodobal ničemu, co jsem kdy zažila. Byla naprosto bezvýhradná a bez posuzování a zcela nediskriminující. Nemusela jsem dělat vůbec nic, abych si ji zasloužila a nemusela jsem dokazovat, že jsem dost dobrá, abych ji získala. S údivem jsem si začala uvědomovat přítomnost svého otce, který zemřel před 10 lety. Cítila jsem, že je se mnou a to ve mně vyvolalo obrovský pocit útěchy. Tati, ty jsi tady, to snad není možné. Ta slova jsem neříkala, jen jsem si je myslela. Vlastně jsem spíš cítila emoce skryté za nimi. Jakoby v tom světě ani neexistoval jiný způsob komunikace, než prostřednictvím pocitů. Potom jsem poznala životní esenci své nejlepší přítelkyně Soni, která zemřela před 3 lety na rakovinu. Cítila jsem něco, co můžu popsat snad jen jako nadšení. Její přítomnost mě celou hřejivě obklopila a bylo mi báječně. Jako kdybych věděla, že se mnou byla po celou dobu mé nemoci, dlouho předtím, než jsem si její přítomnost uvědomila. Všimla jsem si, že se kolem mě nacházejí i další bytosti. Nepoznala jsem je, ale věděla jsem, že mě milují a že mě chrání. Jsou kolem mě pořád, obklopují mě láskou a já to jen dosud nevnímala. Ačkoliv jsem už nepoužívala svých 5 fyzických smyslů, mé vnímání bylo neomezené, jako bych získala nějaký nový smysl, ostřejší než kterýkoliv z o něch běžných smyslů. Rozsah mého periferního vidění byl 360 stupňů a své okolí jsem si celé uvědomovala. A i když to zní neuvěřitelně, zdálo se mi to téměř normální. Být v těle mi teď připadalo omezující. Také čas v tomto jiném světě působil jinak, zažívala jsem všechny okamžiky najednou. Uvědomovala jsem si všechno, co ke mně patří, minulost, přítomnost i budoucnost najednou. Vesmír dává smysl, uvědomila jsem si. Konečně tomu rozumím, už vím, proč jsem měla rakovinu. Byla jsem v tu chvíli natolik ohromená kouzlem okamžiku, že jsem se nemohla zabývat příčinou své nemoci. Zřejmě jsem také pochopila, proč jsem vůbec do tohoto života vstoupila. Poznala jsem pravý smysl svého života. Jak to, že tomu všemu najednou rozumím? Divila jsem se. Kdo mi ty informace dává? Je to Bůh, Krišna, Buddha, Ježíš? A pak mě zaplavilo poznání, že Bůh není bytost, ale je to stav bytí a já jsem teď tímto stavem bytí. Celá jsem se proměnila, když jsem si s nepředstavitelnou jasnozřivostí uvědomila, že tato rozvinutá, velkolepá esence jsem opravdu já. Byla to pravda mého bytí. To pochopení bylo tak jasné. Hleděla jsem na nové paradigma svého já, stala jsem se křišťálově čistým světlem vlastního vědomí. Nic nenarušovalo příliv, impozantnost a úžasnou nádheru toho, co se dělo. Uvědomila jsem si, že jsme všichni propojení. Netýkalo se to jen lidí a živých bytostí. Ono vzájemně protkané sjednocení jako by se rozvinulo a zahrnovalo všechno ve vesmíru. Všechny lidi, zvířata, rostliny, všechen hmyz, všechny hory, moře, neživé předměty i vesmír samotný. Vnímala jsem celý vesmír jako živý a naplněný vědomím, že zahrnuje celou přírodu a veškerý život. Všechno patří k nekonečnému celku. Byla jsem spletitě a neoddělitelně včleněná do veškerého života. Všichni jsme fazety této jednoty. Tvoříme jednotu a každý z nás ovlivňuje celek. Dále jsem pochopila, že moje rakovina nebyla trestem za něco, co jsem udělala špatně,
a také jsem neprožívala negativní karmu v důsledku svých předchozích činů, jak jsem se kdysi domnívala. Každý okamžik v sobě spíše obsahoval nekonečné množství možností a místo, na kterém jsem se v tuto chvíli ocitla a bylo souhrnem výsledkem všech rozhodnutí, všech voleb a všech myšlenek, učiněných za celý můj život. Mé četné strachy a má veliká moc se projevily touto nemocí. Výsledky znovu ukázaly, že po rakovině není ani stopy. V tu chvíli jsem skutečně začala protestovat proti dalším testům a lékům, protože v hloubi duše jsem věděla bez jakékoliv pochybnosti, že jsem se uzdravila. Také už jsem měla dost toho, abych byla pořád jen zavřená v nemocnici. Chtěla jsem jít ven a začít znovu prozkoumávat svět, zvláště když jsem věděla, že se uzdravím. Lékaři odporovali a stále trvali na tom, že potřebují další testy a další léky. Opakovaně mi připomínali, v jakém stavu mě přijímali do nemocnice. K čemu mi to je, jestliže v mém těle nemůžete najít po rakovině ani stopu? Ptala jsem se. Rakovinu sice nemůžeme najít, ale to ještě neznamená, že tam není. Nezapomeňte, že když jsme vás před pouhými pár dny přijímali, byla jste na umření. Odpovídali. Nakonec mi udělali pozitronovou emisní tomografii celého těla. A když výsledky ukázaly, že tam žádná rakovina není, léčbu ukončili. K velkému překvapení lékařů nebylo potřeba ani domluveného zákroku s plastickým chirurgem, který mi měl uzavřít léze na krku, protože rány se zhojily sami od sebe. 9. března 2006, 5 týdnů poté, co mě přijali do nemocnice, jsem byla propuštěna. Mohla jsem chodit bez pomoci, podporu jsem potřebovala jen při chůzi po schodech. Byla jsem v tak euforickém stavu, že lékaři na mou propouštěcí zprávu napsali velkým písmem: propuštěna do domácího ošetření. Žádné nakupování ani večírky po následujících minimálně 6 týdnů. Ale já jsem neposlechla. O pouhý týden později, 16. března, jsem šla na večeři do své oblíbené restaurace oslavit se svými nejbližšími nový život. A o další týden později jsem byla na svatbě své kamarádky. Přátelé, kteří věděli, čím jsem si právě prošla, byli v šoku, když mě viděli tančit a s chutí popíjet šampaňské. Věděla jsem lépe než kdykoliv předtím, že život se má žít radostně a bezstarostně.